Takový to, když potřebuješ natočit videjko, ale vedle nemůžeš, protože tam natáčí makina taky. Tak jsem se prostě uchýlil k tomu, že to natočím takhle krásně a aspoň budete mít dobrý zvuk. Takže pojďme se vrhnout na stavění stromečku a vánoční ask. Vítejte u nového videjka, dneska tady je další videjko, dneska tady máme takový trošičku pro mě i speciálnější videjko, protože tady máme spojený vánoční ask se stavěním stromečku. Já jsem nikdy v životě nenatáčel videjko, kde bych prostě stavil stromeček a prostě nevím, říkal jsem si vždycky, že to je spíš jen pro ty lidi, kteří jako to stavějí, nebo pro tu rodinu. Taky to jako každý má svůj vlastní vánoční stromeček doma, tak jako nevím, prostě jako koho by to zajímalo, někoho jiného. Tak či tak, vy jste si pod minulým videjkem hrozně moc psali, aby jsme natočili stavění stromečku, a tak jsme ho natočili, až na to, že jsme to jenom jako natočili, jak to stavíme, nic víc. Takže tady dneska máme vánoční ask, který bude prokládaný tím, jak s makinou stavíme stromeček. Ještě takhle na začátek bych se chtěl omluvit, že teďko moc nevycházely videjka. Přiznám se, teďko toho máme úplně totálně až nad hlavu, že vůbec nevíme, co máme dělat dřív. A vůbec jsem totálně teď neměl čas na to natáčet vůbec nějaký vlogy. Přiznám se, tenhle ten vlog natáčím taky na poslední chvíli. Já vůbec totálně nechápu, co se teďko před těma Vánocema děje, že prostě vůbec totálně nemáme na nic čas. Takže tak, nebojte se, v sobotu už zase další videjko vyjde. Můžete se těšit na jedno jaký speciálnější zase vánoční, takže nebojte se. No a my se už jdeme teda konečně do toho nějak vrhnout a jdeme se podívat na nějaký ty vaše vánoční otázky. A ještě než se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě like na tohoto videjko jako vždycky. Mrkněte se když tak na můj Instagram, který máte ještě teď tady pode mnou, anebo se samozřejmě můžete mrknout na náš merch, který najdete v popisku videjka. Já už tady mám teda předpřipravený nějaký ty otázky tehdy z toho Instagramu právě, takže pokud mě ještě nesledujete, tak hoďte mi tam follow, abyste třeba o to nepřišli, když budu se potom ptát na nějaký další jiný otázky. A začneme otázkou, třeba taková ta klasická normální otázka, jestli se těším vůbec na Vánoce. Hele, já nevím, já už to poslední dobou vůbec jako nějak jako neřeším, ani nějak jako ani nevnímám, jestli jsou Vánoce nebo nejsou. Zrovna včera s makinou jsme si říkali, že ty kráso, ani vůbec jako nás nenapadlo, že už teďko budou. Jo, prostě najednou prostě cvak, hele, oni jsou za chvilku Vánoce. Vůbec totálně nevíme. Jelikož my teďko furt řešíme nějaký věci ohledně domů a takhle, tak vůbec totálně ani nebyl čas na to vůbec nad tím přemýšlet, že jako asi bychom měli možná něco koupit, jo. Ale jako když teďko nad tím funusta jakoby přemýšlíme a řešíme nějaký věci ohledně toho, tak jako jo, těším se na to, ale už to nějak neprožívám. Myslím si, že to potom bude daleko jinak, když potom budeme mít třeba právě dům, který budeme třeba, nevím, od začátku prosince i třeba jakoby nějak hezky jakoby dekorovat, jo, tak to bude daleko jinak, než když bydlíme prostě v bytě, který máme v pronájmu. Tam jsem docela dost zvědavý, jaký to bude kámo za rok. Takže tak vždycky po nějaký tý daný vánoční otázce vám sem vždycky hodím nějakou právě část z toho stavení stromečku, takže teďko můžete vidět krásný začátek. Já si nejsem jistý, jestli jsem odpovídal na tu otázku, ale třeba hele, tady máme taková jako jednoduchá otázka, kolikátého zdobíte stromeček, tak já se přiznám, my jsme ho zdobili v minulém týdnu. Myslím si, že v pátek, což teoreticky to bylo 9. Myslím si, že to fakt 9. bylo. A když tak tady máme ještě jednu takovou jednoduchou otázku, kolik si tak zhruba dáváte dárků? Hele, já nevím, my jsme to třeba nikdy jako neřešili. Prostě jednoduše, když se ti něco líbí pro toho daného člověka, tak mu to prostě koupíš a neřešíš, jestli jsi mu dal 2 nebo 3. A ne, prostě on ti koupil taky 2, tak musíš mu dát taky 2. Nevím, my tohoto fakt jako neřešíme. Nechci říkat, ale Vánoce hlavně nejsou o tom, abyste úplně totálně očekávali, že hej kámo, já jsem ti dal 2 dárky a ty jsi mi dal jenom 1, jo, tak jako ježišmarja, já myslím si, že to úplně jedno. A přiznám se, když takže mám odpověď na tuto otázku, tak nevím, nevím, maximálně 2, já teď se přiznám, že možná pro makinu nemám ani 1 zatím, jo, takže je taky šílený. A navíc my jsme spoustu dárků si hlavně kupovali mezi sebou teďko s tím, že jsme šli třeba nakupovat, ale zabalíme si to pod stromeček, jo, takže jo, no, asi tak.
Další otázka, bude někdy novej merch? V tuto chvíli najdeš vánoční merch dole v popisku videjka. Stále tam je, takže když tak můžeš objednávat. A jestli budeme mít umělej nebo živej stromeček, o tomhle tom jsem se víc rozkecal v minulém videjku v Asku, ale tak či tak to rovnou řeknu i tady, no máme umělej stromeček, přijde mi hloupost vyhazovat každý rok peníze za novej a novej stromeček, takže asi mít živej nikdy v životě nebudem, prostě přijde mi to divný. Už jste pekli cukroví? Hele, já jsem pekl už jsem pekl crinkles a musím říct, že se povedly úplně náramně, fakt jako ty krása jsou mega dobrý, hrozně moc čokoládový jsou a jsem tím pádem hrozně rád, že se to krásně povedlo, že se třeba nějak jako nepřipálili, no ale nic jiného jsme zatím nedělali. Co tak vím, tak právě ségra od Maky, tak ona dělala perničky, který potom od ní teda dostaneme. Budeme určitě dělat ještě vosí hnízda a budeme určitě ještě dělat z kořicový hvězdičky. No a pak nějaký jako ještě vánoční cukroví určitě dostaneme od babiček a takhle, no vlastně takový to, taková ta klasika. No a my to nějak jako extra neřešíme, přece jenom jako v bytě máme tady extrémně málo místa na to dělat nějaký pořádný hory cukroví. A hlavně u nás je největší problém, že u nás by to nikdo nesnět, protože nevím, já ani Maky nejsme nějak extra moc na to sladký. Takže teoreticky ano, udělali jsme už nějaký cukroví, ale ještě jsme nedodělali všechno a to na to, že vlastně za týden na kousek už jsou Vánoce, možná bychom už asi měli jako trošku ho začít dělat. No, je to takovým naprtno. Budete někdy točit vlogmasy? Hele, tohoto já jsem nikdy moc extra nepochopil, ale zatím, co mi tak jako prostě přijde, tak vlogmas je video. Úplně totálně normální video, normální vlog. Jenom je napsáno předtím vlogmas, že to je vydaný v prosinci před Vánoci. Takže teoreticky, já kdybych nazval tohleto video, že to je vlogmas, tak jako... Asi jako je to vlogmas. Nevím, já mezi tím prostě nevidím žádný rozdíl. Jo, jako jestli je to prostě video s vánoční tematikou a nenapíšeš tam ten vlogmas, nebo jestli je to s vánoční tematikou a napíšeš to tam. Já nevím, prostě, já nevím, jako, vysvětlete mi to ještě tak do komentářů, jestli to takhle chápu dobře. A po případě, když tak mi napište do komentářů i vlastně, jakoby, co byste třeba jako brali za nějaký vlogmasy, jo? Napište mi třeba něco, co by se vám líbilo třeba do příštího roku, jo? Jaký bych měl třeba udělat příště vlogmas. Napište mi to tam, mě by to za mega zajímalo. Další otázka, kde nejčastěji trávíte smaky Vánoce? Ale nejčastěji trávíme doma, kde bychom jinde měli být. Ne, jako chápu, že hodně lidí třeba jede na dovolenou k babičce, když to tak blbě řeknu, jakoby na dovolenou, ale ne prostě, že tam prostě jedou a jsou třeba, nevím, 2-3 dny u babičky, pochopím. Ale ne, my jsme doma, my jsme rádi, že jsme doma, i když jsme celý rok doma, ale jsme prostě doma a neřešíme prostě žádný hroty. Jste, všechno je zavřený, kde bychom měli být. Nemáme rádi s Makinou takový ty typy Vánoc, že prostě máte Vánoce a hned každý druhý den prostě někam jedete, abyste prostě jo, za příbuznýma, jo, blablabla. To prostě nemáme rádi. Budete mít v bytě nějakou vánoční výzdobu. No, máme malou, Maky má dokonce takhle hezky za sebou, jakoby při videí. Má už nějakou vánoční výzdobu, co tak vím, Makina by mi to chtěla dát i tady taky u mě, jo, ale ještě jsme se k tomu nedostali. Jinak máme vánoční stromeček, to je asi tak nějak jako by všechno, my nic jiného vánočního nemáme, protože jsme v bytě, pro nájmu, jo, nevím, neřešíme to. Až budeme v baráku, až to budeme mít všechno hotový, tak příští rok určitě bude dekorací habaděj. Třeba já si říkám, že já bych chtěl třeba mít třeba takovýho toho Santu, prostě, jo, nafukovacího venku, nebo Santu, který visí z okna, to by mohla být sranda.
No, to jsou asi cca všechny jakoby otázky, co se týče Vánoc. Já doufám, že se vám líbilo naše stavení stromečku. A hlavně třeba občas, jak tam ta Mia se Zoe prostě chodili neustále kolem toho. A napište nám do komentářů, jak se vám vůbec celkově náš stromeček líbí. Máme takový celkem jako docela barevný, od spoda až nahoru, se vždycky mění nějaká barva a hlavně nám svítí. V sobotu se by the way můžete teda těšit samozřejmě na další videjko. A já to asi nebudu nějak zdržovat, pokud se vám videjko líbilo. Hoďte like. A my se uvidíme v sobotu u dalšího videa, jak jsem říkal. Tak se zatím mějte. Čus.